Polska dnes jedna Kamil Nikliborc. Jak jsem polský poplavil. Jak jsem říkal, jen s náma dlouhá léta, tenhle ten týpek. A vlastně ho vidím jenom vždycky dvakrát za rok, jednou v aréně a po druhé na party, tak se s tím prostě nepotkám. Tak, opět, jdu do tohohle frajera 30 vteřin zahřívačky. Kamil postoupil ze 6. místa. Teď už to bude fakt jako try hard level. Protože tady už na té špici kolem té první pětky, tam už je prostě to nejlepšího. Přesně, 5 minutové. A teď prostě to nesmíš posrat, musíš si zajet tu svoji sestavu, kterou máš nacvičenou a prostě jakmile tam prostě uděláš jednu chybu, tak ti to prostě stojí. Tak jdeme na to, tak, pojď. Porota může, Kamil může, 3, 2, 1, go! Já si to se nálož, že by byla ty osmi triků hned ze startu na prvním průjezdu. Šmikne s tebou. Ne, tu chvíli okamžitě pouštěl přední brzo, ale čekáš, co se stane, jestli to půjde dopředu nebo dozadu. To je přesně ta milisekunda, vole, kdy prostě upustíš, vole, do, vole, kalhotek, vole, přesně to. Ano, ano. To všichni, vole, motorkáři znají, vole, ta milisekunda, vole. Ne, to chystá, jo, jo. Vyšlo, vyšlo, vyšlo. Čistá otočka doprava po přední, bez oteku novou, trocha titanu. No hander. Aj, já to se dáte nahoru. Měli jsme takovou teorii, čím to ten člověk brzdí, když je tady. Areny. To se nám prohání a Kamil Nikliborc. Aj, aj, víš, co bude teď? Yeah,
nejlepší jezdce na celém světě. Ostrava. Kamil Nikliborc právě odjíždí z arény.